5krát zmáčknu, jo? Tak si to chcete vyzkoušet? Jo! Tak teď se rozdělíme na 2 půlky. Uvnitř se bude tady masírovat. A tady u Ádi bude se zkoušet vimínko. Tak si takhle udělejte kroužek, běžte kapku do zádu. Já vám to ještě jednou ukážu. Pak se vyměníte, půjdete na vimínko. Tak, tohle to si všichni zkusíme. Tadyhle mezi lečky budeme. Teď budeme počítat. Co udělá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Když to pustím. Teď vypnout takhle jako a rychle. Zkontroluji. Tak si to budu zkusit. Aha, nádech. Tak, a počkej, jednou na ní dejte. Ne, Neboj se. Začne mi dosádek znova. A dejte úplně do něj. Tak, zase. A nadechni se. A dejte si do vysokého pleku jako já. Ještě 2krát. A mačky. 1, 2, 3, 4, 5, 6,